Sportovní sekce Veslování ženy vznikla teprve v roce 2018 na základě vynikajících výsledků a práce v akademickém výběru. Vytváří výborné materiální podmínky a zabezpečení pod profesionálním vedením. Veslařky mají k dispozici areál loděnice Veslařského klubu Slavia Praha, která nabízí špičkové zázemí v centru metropole, dostatek veslařských a cyklistických trenažerů a prostornou posilovnu se zařízením pro funkční trénink. Sekce veslování žen také maximálně podporuje studium zařazených veslařek. Pro mimopražské sportovkyně nabízí ubytování ve strahovském hotelu Kubertén, který je vzdálen 10 minut od sportoviště. Loděnice VK Slavia Praha se vyznačuje velmi pozitivní atmosférou, která je základem špičkových výsledků. Mezi nejlepší sportovkyně, které se v sekci připravovaly nebo připravují, patří Jitka Antošová, Gabriela Vařeková, Lenka Antošová a Kristýna Fleissnerová. Poslední dvě jmenované mají ve sbírce zlatou medaili z mistrovství Evropy a v této sezóně si zajistili nominaci na letní olympijské hry do Tokia. Ocenění za rok 2019 patří i talentované veslařce Marii Natálii Jurkové. Výrazných úspěchů dosáhla ještě v zimním období na vrcholných soutěžích v jízdě na trenažéru. Na lednovém evropském šampionátu v Kodani obsadila druhou příčku a o měsíc později se v americkém Long Beach stala v novém českém rekordu mistryní světa.